Takže děkuji za další příspěvek. Námět vlastně do té diskuze, díky. A teďka bych poprosil pana inženýra Jana Lubojackého, který je vlastně z lesní ochranné služby Frýdek Místek, výzkumné ústav lesního hospodářství. Vážené dámy, vážení pánové, já vás v následujících minutách seznámím jak v obraze, tak v číslech s aktuální kurzovou situací a také s rozsahem polomů vzniklých v roce 2017 v Česku. Následující čísla budou prezentovat rok 2016. Jedná se o evidenci lesní ochranné služby, která pokrývá přibližně 70% území lesů v České republice. Rok 2016 proto, protože data z roku 2017 ještě nemáme k dispozici. Objem nahodilých těžeb v roce 2016 byl ve výši 6 milionů metrů krychlových vytěženého dřeva. V roce 2015 to bylo o 1,5 milionu méně. Z těchto čísel je tedy zřejmé, že objem nahodilých těžeb představoval přibližně 50% těžeb celkových. Z jednotlivých škodlivých činitelů se pak jednalo převážně o těžby v důsledku biotických škodlivých činitelů, konkrétně tedy 3,5 milionu metrů krychlových dříví představovali biotičtí škůdci, ať už teda kůrovci nebo dřevokazné houby. Zde bych se krátce zastavil u průběhu počasí v posledních desetiletích. V grafu nahoře jsou průměrné roční úhrny srážek vzhledem k dlouhodobému normálu. Graf níže jsou pak odchylky průměrných ročních teplot. Z tohoto grafu je tedy patrné, že v posledních přibližně 20-25 letech jsou průměrné roční teploty nadprůměrné nebo nad dlouhodobým normálem. Co se týče srážek, ty jsou spíše, nebo řekl bych různě, nevyrovnané. Objevují se zde periody sucha, například zde na začátku 90. let, na což pak reagoval například podkorní mys, což je vidět z červené křivky zde na spodním grafu, která znázorňuje objemy nahodilých těžeb v důsledku poškození nebo napadení podkorním hmyzem. Modré sloupce jsou pak v důsledku abiotických poškození zejména tedy polomy způsobené větrem, námrazou nebo sněhem. Na těchto grafech je pak znázorněn průběh objemu vytěženého kůrovcového dříví v jednotlivých letech. Jak už jsem zmínil, zde kůrovcová gradace v 90. letech a následně od klimatického extrémního roku 2003 vypukla aktuální kůrovcová gradace, která v podstatě trvá s určitými výkyvy až do současnosti. K nárůstu došlo zejména po orkánech Kyrill a Emma v letech 2007 nebo po letech 2007 a 2008. Situace v posledních letech se dramaticky zhoršila po klimaticky extrémním velice suchém roce 2015. Na grafu dole je pak vypíchnutý samostatně Moravskoslezský kraj,
kdy v posledních letech pouze na území Moravskoslezského kraje je evidována až polovina kůrovcových těžeb v rámci celé republiky. Zde, jak už jsem říkal, v tom roce 2016 bylo v České republice evidováno na 3 miliony metrů krychlových kůrovcového dříví. Jedná se tedy o již zmiňovaný 70% výměry lesů v Česku. Nejpostiženějším okresem pak byl okres Bruntál, kde bylo vytěženo více než 1 milion metrů krychlových dříví. Situace v roce 2017 nebude o nic lepší. Tak to vypadá rozložení evidovaného objemu kůrovcového dříví v rámci Česka. Opět nejpostiženější území je území krajů Moravskoslezského a Olomouckého kraje. Zde je prakticky totéž, ale v přepočtu na hektar smrkových porostů. Dobrá opatření bych přeskočil. V současné době kromě smrku a některých dalších dřevin začínají být výrazné problémy také s podchodním hmyzem na borovici. Co se týče poškození vichřicemi v letošním roce, tak zde bych zmínil zejména vichřici Hervard, která se přehnala přes naše území, zejména přes západní polovinu Česka na konci října a způsobila poškození odhadem přibližně 2,5 milionu metrů krychlových dřevní hmoty. Nejpostižnější byla území krajů Vysočiny, Karlovarského a Jihočeského kraje. Další vichřice Xanthos před polovinou prosince postihla zejména východní část Česka. Rozsah poškození byl výrazně nižší. Odhadem se jedná přibližně o 250 000 metrů krychlových poškozených lesních porostů nebo dřevních hmoty. A pokud mám ještě minutu, tak bych v krátkosti promítnul několik obrázků z nejpostiženější oblasti, to znamená Severní Moravy a Slezska. Zde kůrovcová ohniska z roku 2016 z Karlovicka, čili z Bruntálska. Opět Bruntálsko. Jedná se tedy o lesní porostu bez rozlišení vlastnictví. Tady už jsou porosty, nebo obrázek z letošního roku. Tak to vypadají smrkové porosty například poblíž Moravského Berouna, znamená někde pomezí Olomouce, nebo okresu Olomouc a Bruntál. Ano, nízký jesení. Zde je odlesněný vrchol nebo holina velikosti několik desítek hektarů na hraničním pomezí mezi obcí Zlaté hory a polskou obcí Duchovlazby. Zde rozsáhla opět několik desítek hektarů velká holina vznikla v důsledku zpracování kůrovcových těžeb na Počtácku. To, co je možné vidět při rekognoskačních letech z letadla, pak zdaleka nemusí být veškerá kůrovci napadená dřevní hmota nebo napadené stromy. Tak to se například, když loupe, nevím, jestli to dobře vidět, loupe kůra z dosud zcelozelených stromů, nebo ze stromů, které mají dosud zcelozelenou korunu. A
tak to například tady jsou rozsáhlé kůrovcová ohniska, fotka z února ze stejného místa, obrázek z června. Ještě jednou pro porovnání. A protože ty problémy se netýkají jenom jeseníku, tak to například tento obrázek je z onženíku, to znamená z předvůří Beskyd. To znamená, ty problémy nejsou jenom na severní Moravě, ale vyskytují se už i na dalších územích Česka. Děkuji za pozornost.